OK, ahoj, já ti vítám u dalšího videa. Je to po... To po asi čtvrtý, co tohle video točím, protože jsem to chtěl pokaždé natočit nějak jinak a pokaždé to nevyšlo. Zároveň jsem nemocnej, takže to video točím ráně 7 nebo 8 hodin, ale tak co už. Každopádně ahoj, já ti vítám u dnešního videa. V dnešním videu tak se chci pobavit o těchto Apple Watch Ultra dvojkách. Nejsou to ty nový, úplně ty nejnovější s tím černým, ale jsou to minulý vydání, jakoby těch ještě standardních, co byly. A chci se o nich pobavit, o těchto hodinkách. Budu je srovnávat s Garmin Forerunner 965, tady vám někde vyjedou, možná to jsou skoro stejné specifikace, nebo takhle, jsou to nejbližší hodinky, co momentálně může Apple nabídnout v souvislosti s těma Garmin Forerunner. Tady někdo uvidíte, jak vypadají. A jo, co vám teda k tomu dneska řeknu. Ty hodinky, tak Apple, tak jsou hodinky, které jsou na daily use, jo. Garmin Forerunner jsou taky na daily use, ale jakoby nejsou tak uspůsobené na to, jo. Přes Apple můžete volat, psát, můžete, já nevím, řídit svou domácnost, protože že jo, Apple Home, já nevím, jak se jmenuje, Apple HomePod nebo Apple HomeKit, nevím, něco takového. Apple něco a prostě můžete přesně všechno ovládat, plus můžete mít v nich platební kartu, můžete mít i pokud máte Teslu, tak tam můžete mít i kartu od Tesly a takovýhle další různé věci. To je jedno, každopádně, jsem se chtěl s vámi pobavit o tom, co vám můžou vlastně Apple Watch Ultra 2 nabídnout. Ono to zase toho tak není, protože Apple má svoje ještě řadu normálních desítek, 809, 8, prostě řadu normálních hodinek, jako od Apple, a potom má ještě SEčka. Forerunnery jsou jenom jedny, nebo jakoby jich víc modelů, ale Forerunner jako řada je jenom jedna, jo. Máte Forerunner 965, 265, 955, myslím, že tam 150, 156, 155, něco takového, ale momentálně, co se nejlíp dá srovnávat, tak jsou Apple Watch Ultra 2, tady ty, s Garmin 965. Obě dvě hodinky by měly být releasenutý nějak tak ve stejnou dobu, nevím, jak je to přesně. Nice. Protože jsem se úplně na to nekoukal, ale mělo by to nějak takhle být. Takže se dají říct, že se dají úplně nejlíp porovnávat. První, co začneme, tak je baterka. Apple Watche Bla, bla, bla. jsou stavěný na tom, že, jak to říct, Apple Watche jsou stavěný tak, aby byly na daily use. Stop it. Get some help. Jo, znamená to, že nevydrží déle jak 72 hodin, to vůbec, to by ani nemůžete chtít, protože jsou fakt daily watchky a ono se předpokládá, že s těma hodinkama budete každý den, jo. Potom tady máme Garminy. Garminy jsou převážně sportovní hodinky, takže nepočítejte s tím, že by vám nevydržel díl třeba 23 dní. Jo, když to nemají smartwatchky, když třeba jenom, já nevím, platíte, svítíte, dáváte svítilnu, občas se na něco prostě kouknete, nebo něco takového, co prostě používáte jako normální smartwatchkách, jako jsou třeba Apple, Samsungy, Xiaomi a takovéhle sračky, tak to jsou hodinky, které vyloženě jsou jakoby, jak to říct, Garminy nejsou prostě hodinky na ten daily use. To, na co Garminy míří, je hlavně sport, jo. Takže sport a Apple Watchky, Apple míří převážně na experience, jakoby daily use, jo. Znamená to, že Apple se zaměřuje na, jakoby samozřejmě se na to se zaměřuje Garmin, ale Apple se zaměřuje na spánek, na vaše psychické zdraví, zaměřuje se na daily use, na mapy, na telefonování, na placení, na psaní zpráv a takovéhle věci, to Garmin nemá. S Garminem u tohohle nemůžete počítat, jo. Garmin je vyloženě výhradně ekosystém jenom na sport, jo, na nic jiného ty hodinky jakoby nejsou, jakoby, jo, ono jsou ještě, že jo, samozřejmě na měření času, na placení a takovéhle věci, ale hlavně na co jsou, tak je prostě sport. Apple má širokou škálu toho, protože má, že jo, propojení s ekosystémem, takže třeba já přes ně můžu otevírat MacBook, telefon, můžu na nich poslouchat přes svoje sluchátka, na nich můžu vlastně poslouchat písničky a whatever, co vlastně si usměšíte ten daný člověk. Apple má díky tomu lepší propojení s ekosystémem, jenom protože prostě Garmin, že jo, má jenom hodinky. Ten má zase propojení, já nevím, s těma jejich funkcemi, jako jsou radary,
prostě všechno, co má Garmin, jo. Někde vám tady hodím stránku na Garmin, někde tady v popisku ji budete mít, ale tady máte, jak vypadá nějak ta stránka, jo. To je jedno, každopádně u Apple se dožijete 72 hodin, 36 hodin, pokud jste v nějakým fakt jako, 36 až 24 hodin sport, 72 hodin režim, nebo nízký režim, jo. Garminy na smartwatchích, jako když prostě používáte jako daily, jako třeba Apple, dožijete se až 23 dní. Pokud používáte GPSku a společně sportujete, je to nějakých plus minus 36 hodin. Pokud jste na celuláru, na GPS a do toho sportujete a samozřejmě se navádíte, máte tam nějakých 18 až 10 hodin, jo, ale tak jako, hele, na to, co umí, tak je to dobrý, jo. Garminy zase jsou, prostě tady v tom jsou lepší, jo, nemusíte nabít každý den, Apple Watchky, jakoby, taky je nemusíte nabít každý den, ale Apple spíš cílí na to, že to je jako na everyday use, jo, takže to musíte nabít vlastně každý den, když to tak řeknu, jo. Jméno samozřejmě Apple udává o tom, že to konto nemusíte nabíjet, ale jakoby ty hodinky mají třeba jen 50%, takže když se ráno zbudíte, tak budete mít 42 a to ještě zvládnete na den, pokud nebudete dělat žádnou těžší aktivitu, jo. Co vám ještě dá říct, tady ty hodinky stojí 21 000 korun, něco takového, teď už, protože vydali, že novou řadu, vydali nový Apple Watche, akorát, že s černou, takže teď zase klesla tady ta cena, předtím, když jsem je kupoval já, tak stále nějaký 22 000. Ty Forerunnery stojí 13 990, tady mám někde zase vyjde, jo. Takže, když bych to měl udělat, tak suma sumárum je vlastně to, že hodinky od Apple jsou lepší na daily use. Hodinky od Garminu jsou lepší na sporty a na takovéhle věci. Jo. Co vám ještě k tomu víc říct? Garmin je prostě jsou založený vyložený na sport. Apple Watchky jsou prostě pro normální lidi. Jo. Nemůžu si na ně stěžovat na ty hodinky, ale přemýšlím, že v budoucnu budu upgradeovat na Garminy. Protože já jsem prostě sportovec a sportuju, takže pro mě to dá větší význam než Apple Watchky. To jsou vlastně základ toho, jo. Tak to je asi nějak tak všechno, co bych vám k tomu dokázal říct. Už mě asi nic víc nenapadá, jenom teda to, že jsou tady co 49, tam ty by měly být ty vole 30 něco, možná 40 něco, nějakých 49 inch nebo něco takového, nevím teď přesně. Mají dotykový displej, teď nevím, jestli Garmin V65 mají, ale možná ne, jo, Garminy nemají dotykový displej, jenom některý, třeba Vivo Activity mají, protože Vivo Activity tak se nespecifují kolik to je na sport, jo, ale tady ty mají. Garminy můžete ovládat tlačítkama, což je v některých případech je to lepší, třeba při sportu, tady ty, mně se stává hrozně s Apple Watchkama to, že já když jako něco dělám při sportu, tak prostě se mi tam ruší ten displej, jo, ale tak, hele, jako, to je jasný, že jo, jakoby. Když máte dotykové hodinky, tak je jasný, že tam 100% bude něco takového. Má to lepší propojení s tím, má to lepší propojení s mobilem a nic asi mě jiného nepadá. Pokud vám něco napadlo, tak rozhodně to napište do komentářů. A já si myslím, že tohle je pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, tak se můžete like, odběr s a jo, vidíme se zase příště. Čau, bez.